V mém životě se odehrávaly další změny. Učila jsem se žít novým životním stylem, vzdala jsem se kouření a mnoha dalších škodlivých zlozvyků. Snažila jsem se nahradit je zdravými návyky. Jednou jsem z toho už byla tak zoufalá, že jsem sebou hodila na postel a začala plakat. Pane Bože, nezvládnu to. Všechno je tak těžké a bolestivé. K ničemu se nehodím. Jake mnou opovrhuje. Nevím, jak se mám chovat k němu a k druhým. Prosím, pomoz mi. Náhle jsem měla pocit, jako by mě teplá ruka pozvedla nade všechno trápení a problémy tohoto světa. Byla jsem nahoře. A nebo se mi to jen zdálo? Viděla jsem lidi jako malé mravence, pobíhající bezsílně sem a tam. Slyšela jsem, jak mi vnitřní hlas říká, když jsi v mé lásce, nejsi už součástí světa, ve kterém žiješ. Možná jsi teď zoufalá a možná ještě někdy budeš. Ale můžeš mít jistotu, že jednou dojdeš domů. Tam, kam skutečně patříš. Máš tam své místo. Spolehni se na to. Pokoj naplnil mé nitro. Bože, ty skutečně existuješ. Povzdechla jsem si s vědomím, že všechno ostatní bylo pouhým odrazem. Pojem domov pro mě i nadále zůstal pochmurným tajemstvím. Nikomu jsem předtím neřekla, jak jsme doma žili. Proč bych to měla dělat teď? Navíc Bible říká, že bych měla zůstat se svým mužem a modlit se. Musím dělat to, co je správné. Ale proč je to tak těžké? Někdo z naší skupinky studia Bible navrhl. Dejme se pokřtít všichni najednou. Ano, to je dobrý nápad. Souhlasili jsme všichni. Byli jsme si tak blízcí. Spolu jsme se učili poznávat Boha. Nepředstírali jsme, že jsme dokonalí nebo že známe odpověď na všechny otázky. Jen jsme se dychtivě učili o lásce, odpuštění a o tom, jak nás Bůh miluje. V kruhu těchto přátel jsem si dokázala opravdu odpočinout. Plánovali jsme celý průběh pobožnosti a našeho křtu. Nevím, jestli to tak chodí, ale my všichni jsme měli co říct naší nové rodině i Bohu. Zaspívejme si píseň, navrhl někdo. Dobrý nápad. Umíte zpívat? Ne, ale Bohu nebude vadit, když budeme zpívat falešně. Nikdo z nás 11 neuměl zpívat. Ale neodradilo nás to. Zpívali jsme z celého srdce. Jak vzácná milost, stará známá píseň zaznívala opět na novo. Že s tebou mohu jít, radost naplnila celé mé nitro. Můj život opět smysl má, ty sám si světlem v tmách, náš zpěv a slzy dojali celý sbor. Jakeu, proč si nepřišel? Mou úzkost mírní milost tvá, před ní se ztrácí strach, tuto chvíli jsem chtěla prožívat spolu s ním. Potom by mi určitě lépe rozuměl, lépe mě chápal a přidal se ke mně. Ale byl tu Bůh. Jeho přítomnost jsem cítila tak silně, že jsem ani nemyslela na problémy, které se objevily v našem vztahu. Nemyslela jsem dokonce ani na dobu, kdy jsem byla odmítaná, opuštěná, sexuálně zneužívaná, kdy jsem brala drogy a kdy mě vychovávala ulice. Jednoho dne budu v nebi se svým otcem, daleko od bolesti a trápení, které přinesl hřích na tento svět a do mého života. Tato myšlenka mě uklidnila. Pokračovala jsem ve studiu Bible. Někdy jsem studovala ve skupince, někdy sama. Kurz pro ošetřovatelky jsem ukončila s výbornými výsledky. Byl to dost náročný kurz. Abych ho udělala, musela jsem v každém předmětu dosáhnout minimálně 85%. Občas jsem si myslela, že mi Jake chce překazit dosažení jakéhokoliv vzdělání a proto jsem se ještě více modlila a snažila se milovat ho. Mou lásku však nikdy neopětoval. Moje máma získala titul v oblasti sociální práce a organizovala program pro dobrovolníky. Pracovala jsem u ní na některých projektech, které byly součástí mého vlastního kurzu a pomáhala jí v agentuře. Dělala jsem to i přesto, že se vztah mezi námi nezměnil. Alespoň mi to pomáhalo vrátit se do normálních kolejí. Možná si toho ještě nikdo nevšiml, ale hluboko ve svém nitru jsem cítila změnu. Za svou službu dobrovolníka jsem získala ocenění dobrovolník roku. Tím, že jsem dělala něco užitečného pro společnost, vrátilo se mi vědomí vlastní hodnoty. Celý svůj život jsem byla mezi lidmi, kteří byli zvyklí jen brát. Teď to bylo jiné. Měla jsem z toho dobrý pocit. Když jsem pomáhala, cítila jsem, že plním Boží záměr s námi.
Zlaté pravidlo, všechno, co chcete, aby lidé činili vám, čiňte i vy jim, sehrávalo v mém procesu uzdravování důležitou úlohu a bylo součástí mojí převýchovy. Když jsem ukončila školu, musela jsem si ještě udělat státnice, abych získala osvědčení zdravotní sestry. Velmi jsem se toho bála. Studovala jsem celé dny a noci. Pronásledovaly mě deprimující myšlenky. Co si o sobě myslíš? Tu zkoušku nezvládneš. Občas se ti možná podařilo někoho podvést, ale teď? Volala jsem matce. Potřebovala jsem, aby mi někdo dodal odvahu. Vždycky si uměla dobře podvádět. Neboj se, to zvládneš. Co ti myslí? Opravdu si myslí, že jsem vždy podváděla a celý zdravotní kurz prošla tímhle způsobem? Začala jsem pochybovat sama o sobě. Potřebovala jsem, aby mě někdo podržel, proto jsem šla za Jakem. Vycítil, jak jsem zranitelná a dokonale toho využil. Bože, pomoz mi. Psychicky jsem byla na pokraji zhroucení. Jakeu, udělala jsem státnice. Udělala. Nemůžu tomu ani uvěřit. Musíme to oslavit. Netvářil se příliš nadšeně a rychle změnil téma. Víš, má matka má rakovinu, řekl. Musíme se přestěhovat do Sacramenta a postarat se o ní, protože umírá. Je to s ní tak špatné? Věděla jsem, že si jeho matka přála, aby se oženil dřív, než zemře. A to byl také jeden z důvodů, proč si mě vzal. Zakrátko se o mě Jake přestal zajímat úplně. Ztratil zájem o život, i když to popíral. Když jsme se přestěhovali do Sacramenta, celý rok nepracoval. Potom si našel podřadnou a špatně placenou práci. Vyráběl boudy pro psy. Nepřiznal si ale, že ho to trápí. Já jsem tentýž včera, dnes i na věky. To ty si se změnila. Našla jsem si práci v nemocnici na psychiatrickém oddělení. Měla jsem tu práci ráda, protože většina pacientů ztratila naději a já, díky svému Bohu, jsem nadějí přetékala. Věděla jsem, že když Bůh mohl změnit můj život, může změnit i ten jejich. Jen On jim může dát naději a budoucnost. Pracovala jsem také s dětmi, které byly oběťmi sexuálního zneužívání a které se léčily z drogové závislosti. I když jsem svou práci a životní styl měla ráda, měla jsem stále více obavy o Jakea. Po smrti své matky se přestal zajímat o náš společný život. Ve snaze uniknout, často navštěvoval pochybné bary. Hledal někoho jiného, koho by mohl zachránit. Citově i fyzicky se mi odcizoval. Několik měsíců se vyhýbal veškerým intimnostem. Snažila jsem se s ním mluvit. Chtěla jsem, abychom spolu navštívili poradce nebo si promluvili s někým z rodiny. Zdálo se ale, že nic nepomáhá. Když jsem vyhrkla, já už takhle nemůžu dál žít, odpověděl mi, když ode mě odejdeš, skončíš zase na ulici. Jednou zašel tak daleko, že mi dokonce řekl, že pokud potřebuji tělesnou pozornost, mám si najít milence. Z toho, jak to řekl, jsem vycítila, že by mu to vůbec nevadilo. Bylo mi z toho úplně na nic. Už jsem dokonce necítila ani boží přítomnost ve svém životě. Nakonec jsem si zbalila své věci a jednoduše se odstěhovala. Bože, jak jsi mi to mohl udělat? Nenávidím tě.